kterou znají tak nějak všichni. Tady ta holčička asi taky už viděla film o Saxáně. Jo? A řekli ti, že jsem to tady, tady já. To je dobře jim to mělo. Je dobře, a bude se zpívat, jo? No, to svedete. To je dostali do mě všichni, že jo, dámy? Koukám. Tak jo. Jinak to tu teda máte moc hezký, mimořádně hezký. Thank you.